Ahoj, zdraví vás King u dalšího dílu ze hry Větkong. A jdeme hnedka na to, máme tu 24 a dáme si tentokrát briefing. Začneme. Nazdar, chlapci. Mám pro vás další misi. Půjdete se podívat za starými přáteli, za Bahnary. Doufám, že to zase není nějaká blbá civilní akce. Na takový pitomosti teď nemáme čas, kapitáne, musíme... Mlátit Charlieho, jak to jenom jde, já vím. Neboj se, posílám vás na průzkum kolem jejich vesnice a můžete vsadit boty, že tam bude Viktor Charlie někde smrdět. Takže Kongové zase otravujou horaly? Ne, tentokrát je to NVA. Do prdele pravidelný vojsko. No tak, na ty se moc netěším. Jo, ty noční minometné ohňostroje jsou rozhodně prací jednotek NVA. Bahnarové poslali zprávu, že se kolem pohybují uniformovaní Vietnamci. Velitelství tam poslalo vrtulník a málem jste měli na krku další operaci Najdi a zachraň. Tentokrát měl ale vrtulník štěstí a doletěl domů. Vypadá to, že to tam bude pěkně horký. Jako samopeklo, nebo brzo bude. Vezmeš si celý tým, Steve. Charlie tam musí mít aspoň jeden tábor, spíš víc. Prozkoumejte oblast kolem vesnice, Montaňárové to rozhodně ocení. Přistaneme ve vesnici? Ne, Phantom vám dnes ráno vypálil novou přistávací zónu. Je to pár mil od vesnice, stačí sledovat koryto potoka a dostanete se tam. Úkol je jednoduchý. V podstatě najdi a znič. Vrtulník už je na cestě. Připravte se. A jen tak mimochodem, Steve, dostaneš to volno ještě tenhle týden. Tak to neposer. Super. Super, čeká nás volno, tak se do toho pustíme. Nebudeme to prodlužovat, čím dřív volno, tím líp. Pořád bude forte? Ať ten vrtulník vypadne. Rudá váško, tady hrot jedna, příjem. Rudá váško, tady hrot. Pošlete zprávu hotelu 6, že výsadek proběhl OK. Budeme podél modrý čáry, příjem. Díky, rudá váško. Hrot jedna, konec. Míříme k vesnici Bahnar. Cesta nás povede podél koryta řeky Kevana. No, to bych zvládl i já tady pod tím potokem, ale ty odleď do háje. A nechám to na nutvě, tady je samý křový. Kupředu, míříme na západ. Drž se koryta potoka. Jojo, trucí. On ty konky cítí na půl míle, tak je to dobrý. Aha, to už tě dlouho nebylo. Past, Tomci. Past? Kde? Je tady. Aha. Ty jo, ještě jsem tě nechal jít. To bych si teda vůbec nevšiml. Tak hezky v klidu. Chci podat hlášení. Hotel 6, tady hrot 1. Přistávací zóna byla zaminovaná. Míříme podél modrý linie. Příjem. Hrot 1, tady 6, rozumím. Pokračujte podle plánu. Příjem. Hotel 6,
Hrot jedna rozumí a končí. Já si to taky radši uložím. Protože tady... Pojďme. Past je odstraněná. Veď nás. Rozumím, Trunzi. V tom zeleným pekle tady mě můžou popravit hned. Něco jsem říkal, ale nevím co, přes ten kravál potoka jsem to neslyšel, co je. Zase past, jo. To ještě tady jenom to dešť první. Tak hezky v klidu. Rozumím, Trunzi. Větkonka. A ty fakt cítíš dobře. Máváme se. Co tam je další? Tady ještě. On to nebo nechcípnul. No. Tak to se mě moc nepovedlo. Další větkonk, hurá na ně! Tak pojďte si pro mě! Nejvíc! Ty jo. No pojď, jsem tady přišel. Kde jsi ještě hajzle, vylez. Máme další. Ty jo, to je hodina písko. Porad hlášení. Rádio připravený. Zase. Hotel 6, tady hrot 1. Navázali jsme kontakt s nepřítelem. Zřejmě minovací družství. Zbytek se stáhl na západ. Příjem. Hroté, tady 6ka. Rozumím, dejte si pozor. Příjem. 6ko, tady hrot. Rozumím, konec. Jen si ber, mám dost. Ale nechci, kdyby si uhnul s tím mrtvoli. Ještě byla nějaká. Severovětnamský prachy. Ten chlápek musel přijít ze severu. To dává celkem smysl, no. Tak jdem. Pokračuj podél potoka. Dávaj, Trunzi. Aha. No se jsi mě ztratil, ty tady. Se někoho vidíš? Ne. Co
zase někde někoho vidíš. A teda nikde nevidím nikoho. A nevím, ty máš oči, ty já bych to nikoho neviděl. Dnes někoho viděl. Tak v tom křoví, kdyby byla, tak jsme mrtví všichni. Vůbec někde si koho viděl? Jo, tamhle. Jo, tady jsi jich vyběhl. Frekvence nastavená. Už zase. Já jsem dneska uhlášil. Radši bych serval se švábama, a ty sebou nenosej AK. Hotel 6, tady hrot 1. Měli jsme další kontakt. Příjem. Vypadá to, že se nás jenom pokouší zpomalit. Příjem. Hrote 1, tady 6. To se mi nelíbí. Pokračujte k bodu makrel. Příjem. 6, tady hrot 1. Rozumím, pokračujeme k cíli mise. Konec. Ukládám, tady to opravdu smrdí každou chvíli nějakým průserem. OK, tady máme nutíka. Nanuku, kde seš? Chci tě. Tady, vzadu. Ať nás dál. Fajn, veď nás. Jdem. Já se spolu zaru těma chvíli. Kam jsi šel? To je kam jdeš. Aha. Tak to sorry. Kde je? Je tady. Asi někoho vidíš. Kde ty? Kde ty to vidíš vždycky? Já nevidím ani houby. To mě pověz. Jo, tady je. Jo, tady je další. Podhel potoka. Davaj, trunci. Zase co vidíš? Slyšet, co vy vidíte, já vidím zase velký kulový zpřehazovačko. Kam jdete to, kde vidíte co? Já jsem asi slepej. Je
nářez. Ty vole, lakáčko někde. To tady je. Tam je ještě nějaký. Tadyhle jsou. Ty vole, to byl granát. Odkuď? Jsem skoro prakticky mrtvej. Úplně skoro hotový. Krokre, jasně. Nic vážného, tady máš opas. Nic vážného, ty dobře. Tak to bylo dobrý, to nic vážného. Teď mě dojel co za. Další Charlie! Tam utíká, hajde. No to ne, to je náš, to mám střílet po našem. Tyjo. To bylo dobrý to. Tak Nute, co dál, kde seš? Vždycky nemůžu chlape najít, tadyhle. Pokračuj podél potoka. Ano. Ty vole, co to bylo? Co to bylo? On mě neupozornil na pas, nebo co? Tak ještě jdeme dál, uvidíme. Vůbec netuším, co to bylo teda. Ale pardon. Ha? Jsem se lek. No tak jdem. Hajo, veď nás. Dávaj trus. Zase další mise, kterou neprojdu bez ztráty hvězdičky. Ale teďka teda nevím, co ten útlnul, to mě měl upozornit, jestli tam byla pas ve vodě. Přítra vůbec nevšim. Počkej, teďka on vlastně tady bude zahybat doleva, že jo. Takže to rozmyslel. Rybičky. A už jsem se zapomněl, jo, tady jsou asi za tím kamenem, že tady byly myslím dva, jo. No je to. Tak jdem, Nute. Fajn, veď nás. Ano, kluci. Prosím tě, až bude nějaká past, tak by o ní řekni, tyjo. Tady zase upozorňuje, že někde je, tyjo, já ho nevidím prostě, já nevím kde. To jsou pařezy všechno, kameny. Jo, tamhle, pěkně začítej. Přeletěl ten granát, jo. Ty
Třeba. Já jsem za tím stromem. No, mě už neutečeš, to nemoc srdce. Tak, a vážení, tady ukládám. Tady lítaly granáty, miny a to jako sorry. Jo, dobře tam makáš. A teďka tady. To byla pas předtím, ne? Ty vole, to musí být někde pas, to není normální. Ale já ji prostě nevidím. Krokre. Jenom skrábnutí, obvážu tě. Co štipne? Už tady bylo. Jenom škrábnutí. No a teďka jsem teda zvědavý, jestli já se chcípnu. Půjdu přímo v jeho stopách, protože to není tak... Koukám, všichni jdou v jeho stopách, mají naděláno kohoutek. Někdo tady má deport, má hnědý zadek, pěkně. No a teďka přelezeš přes skládu tam a pak zase zpátky. Žádný pasti nikde nevidím. No, tady se někde něco vidí, ale kde? Jako sorry. Chlapci, já bych ho hrát, ale já prostě jsem tady v týdě. Zelený strecí jsem úplně slepej. Jo, tady je ještě zaskoč. Tak. Bronce, ty mi dej munici teďka. Jo! Další náboje. Radši s nima šetři. Teď zase, kde je ten? Co se vždycky se mu hraje, to je default, ne tam. Nemáme zase toho nuta. Vidíte ho někdo? Nute? Ano? Kde se tady vzal? Pokračuji podél potoka. Ano! Ukládám. Ukládám, protože nevím, co se bude dít. A jdu za ním, jeho šlepějí. Tak, nemotej se tady. Už tady nikomu a ničemu nevěřím. Sakra, tudy neprojdeme. No? Sakra, tudy neprojdeme. Přestaňte držkovat a pohněte zadkama. Teď nás do vesnice nute. Ano, kluci. Tady, když jsme šli, tak někde po pravý ruce byla taková pěšina. To není sice ono, kdyby to bylo po levý. Ale myslím si, že k tomu dojdeme. Tady doprava by to mělo vést k řece. To jsem tady viděl. No jasně. Taková štráse široká.
Stav. No, Sergio. De Forte. Chci podat hlášení. Rádio připravený. Aha, takhle, tak to je super. Tak jsme to zvládli. No tak to máme za sebou, vážení přátelé. Takže potok jsme přežili. Takže děkuju za sledování. Po případě, jestli se vám tahle stará klasika letitá líbí, dejte jí i mě like. A jestli chcete další díly sledovat v klidu a pohodě, tak si můžete dát odběr. Jinak mějte se krásně a Kink se s váma loučí. Čau, čau.